Pane režisere, prožíváte každé představení jako poprvé? To prožívám jako soulož. Co pro vás znamená role v Baladě pro banditu? A když si vykáme? Počkejte, pro dokument, jako. Tak já myslím, že můžeš týkat, ne? Vám připadla role Uhrína. Jak byste se zžil s touhle postavou? To je nádherná postava s hlavním představitelem, když chodíme za holkama. Chodíme na pivo do hospody. A hlavně předáváme těm lidem tu radost. Co pro vás znamená inscenace Balada pro banditu? Nechtěl byste nějaký štěk? Co pro vás znamená vaše role? Já jsem se z rolí Oreba Danka zžil velmi rychle. Trvalo mi to celou sezónu. Jak se vám hraje role Derbaka? Velice dobře. Zžil jste se svojí postavou? Ano, určitě. Jinak to ani nejde. Na tomto divadle mě nejvíc těší, že si prostě dám borovičku a zakouřím si. Jo, ale dneska točí jenom do 3 decáků, prý. Dneska, tak jo, tak já se přemůžu. Tak, na zdraví. Takže divadlo se mě udělalo alkoholika a silného kuřáka. Jinak se jako těším na další hru. A žijou cigáni. Já se opravdu vždycky těším na to léto, že už budeme hrát zase. A těším se moc na něco nového. Bude dokument. To bude dokument? Ale těšíš na derniéru? Strašně moc. Proč? No, i když se moc teda asi nevím, jak se užijem, ale určitě jo. Já se kotel těším, nakonec. Já se vůbec netěším, mě to bude hrozně moc líto, protože to je moje velká první role, která doufám, že první. Srdcová záležitost. Ano. Já myslím, že to bude úplně perfektní a řekneš Jirka Křivánek, číslo popisu 90. Jirka Křivánek, číslo popisu 90, jo? Tak to udělám prostě a tak to bude. Znovu Honě, dobré. Romane, jak se těšíš na derniéru? Já se těším velice, protože poprvé to vidím střízlivý. Tak určitě ano, no, tak jako viděl jsem to za ty roky už několikrát ze strany bufetu a doufám, že dneska opět nepřekvapíte, že budete opět výborní. Skvěle se těším, když s tím. Jak se těším na derniéru? No, snad dobře. Je to tvoje první letošní představení? Ano, první letošní představení. Po dlouhé divadelní představce první, no. Podaří se, no. Pane Zajíček, jak se těšíte na derniéru? Velmi. Burn. A tady zrovna pan Balajka. Pane Balajka, jak se těšíte na derniéru? Burn. Slyšeli jste názor hlavního protagonisty? Já ne! Burn. Jak se těší na derniéru? Co, hlavně to neposedí. Peca to točí vždycky strašně potřebuje. Těším se, tak jak vždycky na každé představení. Nemá to pro tebe žádný vyšší význam? Nějak, jako, musí to být super představení a každé jiné. Vyšší dimenze. Vyšší dimenze. Ale prosím tě, nech mi být. Diváci, kteří sem přišli, si nezaslouží, aby si mysleli, že si děláme z Nikoly Šuhaje nějakou srandu. Takže vám přeju, aby se vám dneska večer krásně hrálo. Věřte, že i mně bude po baladě velice smutno. Takže zlobte vás.
Já bych chtěl... To bude dneska krátké představení. S Márou nebo s Evou? Co je? Nechápu. To jsem nejlepší z celého spolku. Svět bude vypadat jinak. Bude pořád stejný. A jestli chcete zapálit můj dům, prosím, tady je oheň. Nemáte rozum. Počkej trochu. Poznáš jiné, ona taky. A pak si promluvíme. Výčepu nezapamatuju za půl hodiny, nevím. Jak chcete, dosvědčí to Molnár a Lenger. Myslíte, pane veliteli? Už vám to nepomůže. Zítří budeš ve službě. Možná budu, možná ne. Ale tobě... Tobě už to může být jedno. Nic nevím. Je mě zlé. Koliká ten jste měsíci? Druhé. Pověděl například, kdo s ním udělal nikrovskou poštu. Já ne, pane veliteli, já ne. Někdo by řekl, proč člověk z takového kolosu tráví veškerý svůj volný čas ve Hvozdné. A já si myslím, že právě ve Hvozdné, která je daleko menší, a i Hvozdenské divadlo je daleko menší, mají lidi k sobě daleko blíž než v takovém kolosu, a proto je s ním to Hvozdné. Ale už je zima, pojď, budeme se podívat dovnitř. Je to rozdíl, tento samet Semiš, na kterém sedí člověk v Městském divadle ve Zlíně, a ty odrbané židličky, které jsou ve Hvozdné, a po případě lavičky, kterých se používá při venkovních divadlech v přírodě, ale myslím si, že dělat dobré divadlo není o tom jenom sedět na takovém plyšovém sedadle, ale spíš mrznout a mlátit komáry za krkem, když nás v noci otravují.